Já jsem Robert Haken, vlastně v civilním životě jsem vývojář a vlastně jsem softwarový architekt a cloud architekt. Mám na starosti vlastně tvorbu aplikací, zakázkový vývoj a postupně za uplynulý 3-4 roky jsme vlastně zmigrovali do Azure už v podstatě stovky aplikací a sami provozujeme asi 85 instancí aplikací v Azure. A to, co vlastně jakoby je formátem tohohle z toho kurzu a semináře, je, že já bych se vám chtěl vlastně se s váma podělit o vlastně to, jak se dá Microsoft Azure využít, a co vlastně vám ta platforma nabízí a jak vlastně nějak základní možnosti vývoje pro ní, jak to funguje. Těch pár hodin, co máme k dispozici, je zoufale málo. A proto já bych je chtěl využít co jako nejefektivněji pro vás. Já tady nejsem proto, abych vám tady z toho dělal jako školu, nebo nějak vás tady trápil. Zápočet, předpokládám, dostanete všichni. A abych já to mohl udělat co nejefektivnější pro vás, tak bych se potřeboval od vás něco dozvědět, jako jestli už s tím máte nějaké zkušenosti, nebo jaký máte vůbec jakoby odborný zázemí, jestli jste přišli do styku s Microsoft.NET frameworkem, s tím Microsoftem ekosystémem programování, vývojem v C#, nebo jestli už dokonce něco v Azure máte. A když tohle to budu jako tušit, koho tady, komu to vyprávím, tak to můžu upravit na míru. Takže jestli bych vás mohl úplně na začátku poprosit, jako řekněte mi něco o sobě, abych jako věděl, jestli jste úplně nepopsaný, nebo jestli prostě můžeme pokročit do nějakých jako složitějších témat, abych vás zase nenudil s nějakýma začátkama. Výstupem teda proto, aby vlastně jsme mohli pak od těch dalších hodin společně fungovat a potřeba, abyste si vlastně vytvořili v Azure účet, subscriptionu a vlastně ten návod, tak jak jste ho dostali, zaktivovali si vlastně ten Azure Pass nebo tu licenci, ten Azure Credit, který vlastně budeme během celého toho roku nebo toho semestru používat. A vyprší ten Azure Credit? Pokud je mi známo, co mi řekli, tak je na půl roku. A potom co se stane? To nevím. A pokud byste chtěli, aby vám to nevypršelo, tak je vlastně spousta dalších možností, jak se k tomu Azure propracovat. A já možná to mám na některém z těch dalších slajdů, tak se k tomu ještě vrátím. A je možný prostě provozovat nějaký objem v Azure zadarmo, aniž by to vypršelo, nebo aniž by se vám to nějak jako zmizelo. A co vlastně ten Azure teda je? Je to vlastně cloudová platforma od Microsoftu, najdete to na www.azure.com a Microsoft vlastně samotný, že jo, to neprovozuje jenom jako Windows platformu, samozřejmě jsou tam Windowsy, Microsoft, SQL Server a všechny tyhle ty platformní věci od Microsoftu, ale vlastně je možný tam vlastně provozovat i aplikace na ostatních platform. No, to znamená, jak jsou tam Linuxový virtuály i Linuxový vlastně jakoby aplikační servisy, za chvíli si řekneme, co to ve skutečnosti znamená, tak v podstatě i můžete použít libovolný programovací jazyky, nejenom C# a tak. Nicméně to, jak budeme procházet tenhle seminář, tak se budeme soustředit na tu Microsoftí část a využití vlastně té Microsoftí platformy a pomocí C# a Microsoftích nástrojů. A ten pricing jako takovej, když už vlastně jsme se k tomu dostali, jak vůbec se to celý platí a vlastně jak je ten model, tak vlastně úplně nejběžnější základ toho Microsoft Azure je vlastně režim Pay as you go, což spočívá v tom, že když si založíte vlastně účet,
tak ono se vás to zeptá na číslo kreditky a z té kreditky to měsíčně vám pak na konci měsíce strhne útratu. Aby to nebylo takový jako černá díra, tak je možný nastavit na takovýmhle účtu takzvaný spending limit. No, to znamená, řeknete, že prostě za to maximálně utratíte 150 dolarů měsíčně a víc, to, pak se to prostě zastaví, ty služby. A když byste ten kredit vyčerpali, tak se vám nesmažou ty služby, ale oni se jakoby zastaví. A stopnou se vám virtuálky, pokud tam máte, stopnou se vám vlastně jakoby databáze, třeba vám budou nepřístupný a tak. V okamžiku, kdy naběhne nový měsíc, anebo ten limit jakoby odblokujete, tak se to zase celý spustí. Potom je dalších spousta možností, jak se k tomu dostat. Jsou to různý ty akademické licence, DreamSparky, BizSparky, MSDNka a tak, což jsou jako vesměs takový jakoby podporovaný licence, že to někdo dotuje, Microsoft a tak dále. Takže třeba to, co máte teď, tak jsou myslím akademické licence, které, jak jsem slyšel, tak jsou na půl roku a pak se to zlikviduje. A DreamSpark, BizSpark jsou takový jakoby startupový nebo vlastně pobídkový programy pro malý týmy, kde vy v rámci toho můžete, prostě když máte nějakou malou firmu s obratem do milionu, 5 programátorů, něco takového, tak v podstatě provozovat svoje aplikace v tom Azure zadarmo a hostovat prostě weby a takové věci. A je to omezení, myslím, časově na nějaký 2-3 roky a pak vás budou chtít protlačit do nějakého placeného programu. A MSDN Subscription je další varianta. Vlastně MSDN Subscription je model, kdy vy platíte si za vlastně Visual Studio nebo za ty vývojářské nástroje a v rámci toho MSDN Subscription vy automaticky získáváte v ceně kredit a podle úrovně té MSDN Subscription je výška toho kreditu, ale pro Enterprise je to myslím 150 dolarů měsíčně, pro ty nižší edice Professional to bude třeba půlka z toho, teď si nepamatuju přesně to číslo. No. Je tam jakoby nepsaný, nebo spíš psaný, ale nevynucovaný omezení, že tyhle ten kredit by měl být použitý jenom pro testovací a vývojářský účely, že by to nemělo být jako na produkční provoz. Ale nikdo vás tam jako nehlídá. Je to takový prostě licenční omezení. A pak už, když se dostáváme do té komerční sféry, když byste tam chtěli provozovat nějaké větší objemy, tak nastupují vlastně režimy Azure in Open, případně Cloud Solutions Provider program nebo Enterprise Agreement, což jsou v podstatě všechno nějaké jako multilicenční objemové programy, kde vlastně z těch takzvaných nominálních cen, což jsou ty ceny, které platíte v tom režimu kreditkou Pay As You Go, a který vám ukazují všechny ty tabulky cenové a kalkulátory a tak, tak z nich dostáváte nějaký slevy. Jo, v případě toho Openu jsou to slevy řádově kolem 15% a režim je tam takový, že to platíte, že si jako dopředu kupujete kredit a nabijete si tu subscriptionu třeba 5 000 dolarů a těch 5 000 dolarů nominálních si nakoupíte třeba za 4 000 dolarů skutečný. To CSP, to se platí na konci měsíce na nějakou fakturu přes partnery a Enterprise Agreement je pro ty největší firmy, které mají útratu přes 100 000 dolarů ročně a tam vlastně je smlouva přímo s Microsoftem, kde ty slevy jsou taky kolem 15%. No a to poslední je vlastně to, na co jste se ptal, existuje vlastně www.azure.com/free, kde je vlastně jakoby pro úplně libovolného neidentifikovaného zájemce, který nemusí splňovat vůbec žádné podmínky, možnost si založit vlastně účet, na kterým je nabito, myslím, 170 dolarů nebo něco takového kreditu. Euro je to v eurech, no tak v dolarech to bude ještě víc. A těhle z těch 170 euro, kterých tam je, tak tam jsou příklady toho využití, jak dlouho se s tím dá provozovat, nebo kolik strojů na to může běžet celý rok a tak. A plus vlastně i po tom roce vám tam zůstane spousta možností, jak některé ty služby budou běžet dál zadarmo. Nicméně to komerční platforma, Microsoft to ty prachy nechce, takže je to prostě všechno. Oni jsou schopní
dát vám peníze na ten takzvaný onboarding, když máte, vymyslíte si nový projekt, prostě založili byste někde startup nebo něco, tak se stačí jako o to zajímat a Microsoft do vás bude hrnout prachy horem dolem, aby vás tam jako do toho upíchnul a jak se tam usadíte, tak vás začne ždímat potom. Co vlastně jakoby ten cloud nebo Microsoft Azure nabízí za možnosti, jakým způsobem ho využívat? A možná jste říkali, že jste měli nějaké přednášky kolem toho cloudu, takže asi tušíte, že existují nějaké jako varianty, kromě on-premisu, což teda není cloud vůbec, tak vlastně infrastructure as a service, platform as a service a software as a service. Infrastructure as a service je vlastně to, že si pronajímáte v Azure virtuály. Plus případně nějaký storage a prostě takový ten nejnižší level té infrastruktury, o kterou se musíte starat sám. Microsoft se za vás stará o hardware a o to, že to celý běží o tu virtualizační platformu a vy si musíte na tom nainstalovat ty, na těch virtuálech operační systémy, byť třeba pro tu počáteční jakoby inicializaci dostanete image, kde jsou předinstalovaný Windowsy a klidně i se SQL serverem a se vším, ale v zásadě to není nic jiného, než prostě jakoby virtuální server hosting. Což sice můžeme si říct, že tyhle ty velký jako cloud provideri to mají promakaný a mají tam vysoké dostupnosti a vysoké spolehlivosti, ale ta virtualizace jako není žádný zázrak z pohledu jakoby budoucnosti IT a kam vlastně se to celý ubírá. Jo. Naopak ten úplně protější směr software as a service, to zase není moc pro ITky, ale pro ty řadový uživatele, který v tomhle tom režimu dostávají třeba Office 365 a vlastně na Azure běží ve skutečnosti, že všechny ty hostované exchange a hostované SharePointy a všechny tyhle ty věci, které Microsoft pak vlastně v rámci toho programu Office 365 zákazníkům prodává za nějaký předplatný. No a tam, kde jakoby je to nejzajímavější z pohledu vývojáře, je ten režim vlastně Platform as a Service, PaaS, kde vy jako vývojář v podstatě dostáváte služby platformní, na kterých ta vaše aplikace běží, ale nemusíte se starat o to, aby ta platforma fungovala. Nemusíte updateovat Windowsy, nemusíte řešit, co se kde podělalo, proč to běží, neběží. A je to takový ten, jako, že to konzumujete ty služby těma svýma aplikacema. No, typicky prostě vlastně je to něco podobného, jako kdybyste si objednali web hosting u nějakého Forbesy nebo nevím, Zoneru Čechy a kdo to Active24, kdo všechno to nabízí, tak to je vlastně platform as a service. Oni se starají o všechno a vy tam jenom umisťujete do toho tu aplikaci. No. A v čem se to vlastně liší od těchto z těch klasických web hostingů je právě ten jakoby úroveň té služby a kvalita té služby a vlastně rozsah těch nabízených možností, co ta platforma vám dává. Jo. A vlastně to, abyste umístili někam webovou aplikaci s databází, to vám nabídne dneska každý web hosting. Co vlastně oproti tomu ten Azure nabízí, je to, že to běží jako ve velmi vysoké dostupnosti, garantovaný a jsou tam jako typy nastavení a služeb, který vám běžný web hosting nedá. Například možnost škálování, ať už ručního nebo automatického, kdy prostě pokud máte nějakou sezónní zátěž nebo vám kolísá i v průběhu dne, tak vlastně se vám to automaticky, třeba ta aplikace může startovat na dalších a dalších strojích a když ta zátěž klesá, tak se ty stroje zase vypínají. Platíte v průběhu toho jenom jako za ty stroje, který konzumujete. No a v čem je to samozřejmě jako ještě atraktivní je to, že tam je spousta těch služeb, které vám to nabízí. Že to není jenom prostě web hosting s databází a nějakým diskovým uložištěm, ale že tam dostáváte k dispozici obrovskou paletu vlastně
těch platformních služeb od různých Azure Search, fulltextového vyhledávání, Service Bus je tam, Cosmos DB jako dokumentová databáze, jsou tam různý analytický nástroje a další jakoby ty platformní služby, které vám vlastně poskytnou ten prostor tu vaši aplikaci tvořit. Samozřejmě, když se bavíme o vývoji těch aplikací pro cloud, tak vy v podstatě dopředu byste měli přemýšlet o tom, jaká bude architektura té vaší aplikace, jestli chcete mít, řekněme, přenositelnou. To znamená, že jí budete schopný tu aplikaci provozovat jak lokálně, tak vlastně v cloudu a dejme tomu i v různých cloudech. Nebo jestli vlastně ta aplikace jakoby tak specificky napsaná, že využije sice do mrtě výhody té jedné konkrétní platformy, ale zase budete tam zalokovaný prostě a obtížně se vám tam bude z toho utíkat. A pro běžný typy aplikací se osvědčuje, protože ty jakoby náklady, nebo jak to říct, na to jsou minimální a ty ústupky vlastně jsou tam naprosto minimální, tak se osvědčuje vlastně ten přístup psát to genericky pro vlastně všechny typy a jak mít možnost to jako provozovat lokálně, tak to nasadit do cloudu a klidně i do jiného cloudu. A liší se to pak jenom tím postupem nasazování, dejme tomu, a ne tím programováním samotným. No, celý je to pak o tom, že vy musíte vlastně ty jednotlivé platformní služby odstínit přes nějaký interface, v tom aplikačním kódu výkonným, v té business logice, nebo prostě tak vlastně programovat proti těm interfacům a v okamžiku, kdy to jakoby nasazujete, tak ať už tam budete mít dependency injection pattern nebo vlastně nějakou plugovatelnost, tak pak ty konkrétní implementace těch interfaceů, které se připojují, ať už zrovna v tu chvíli to jde na systémový hard disk lokálního počítače, nebo se ty data ukládají někam do blob storage, nebo kam zrovna to jde, tak vlastně tam akorát předhodíte malinko jinou připravenou implementaci toho interfejsu. Microsoft Azure vám tam nabízí jako opravdu nepřeberné množství těch služeb. Tohle ten slide je poměrně starý a ještě navíc nečitelný, tak asi z toho není potřeba jako to nějak luštit nebo to. V zásadě spíš to jako odlišuje tu vrstvu těch infrastrukturních služeb, kde samozřejmě i pod těma platformníma někde dole to běží na nějakých virtuálech a tak, ale od toho všeho vás ten poskytovatel té cloudové platformy odstěňuje a vlastně místo toho vám dává třeba SQL přes SQLový protokol, nebo vám dává prostě nějaký třeba služby typu Application Insights, což je vlastně jakoby health monitoring v Azure. Dalo by se to přirovnat, jakože to je hybrid mezi Google Analytics, sbírání dat a takovým jakoby error loggingem, jo, a tak dále. Jeden ten seminář tady týhle z té služby budeme taky věnovat. A jak vlastně se s tím Azurem pracuje? Drtivá většina úkonů s tím Azurem, pokud vlastně nemáte nějakou jako obrovskou infrastrukturu, tak se dělá přes webový rozhraní, přes management portál. Nebo Azure portál, tomu oficiálně říkají. A tam stojí v podstatě akorát za upozornění, že kromě toho portál Azure.com, což je vlastně taky jako nový uživatelský rozhraní, já vám to ještě dneska všechno ukážu, takže existuje takzvaný starý portál manage.azure.com na adrese manage.azure.com a tam, kdyby vás někdy nějaký odkaz zavedl nebo jste tam zabloudili, tak nemá smysl se tam jako v tom snažit cokoliv udělat. Protože prostě Microsoft už 95% vlastně té funkčnosti kompletně pokryl tím novým portálem a ten starý portál je spíš jako
obsolít a je to byť prostě pro někoho je třeba příjemnější to uživatelský rozhraní, to je úplně jinak stavěný ten UI, ale většinu věcí už tam ani neuděláte přes ten starý port. No. Kromě toho vlastně existuje vlastně pro PowerShell commandlety, takže pokud jako máte rádi příkazovou řádku, tak buď přímo PowerShell, anebo vlastně teď relativně čerstvý je Azure Command Line Interface, což je i multiplatformní, i můžete si to stáhnout na Linux, do Linuxu, do Macu a vlastně získáte do příkazové řádky a příkazy vlastně pro drtivou většinu nastavení v tom Azure. A prakticky je to tak, že vlastně když byste se dostali do hodně pokročilých scénářů nastavení, tak naopak přes ten PowerShell anebo ten Azure nebo restový API uděláte ty nejdetailnější věci, které ani přes to uživatelské rozhraní toho portálu některý nejdou. No. Jako příklad je, když si založíte skupinu uživatelů, je to takový triviální příklad, ale když si založíte skupinu uživatelů a budete chtít řídit přístupy ke službám v Azure jakoby na skupiny, když máte třeba někde skupinu nějakých vývojářů a chcete jim dát přístup ke SQL serveru, tak vlastně přes ten portál to jde nastavit jenom po jednom a když chcete dát celý té skupině práva, tak se to musí dělat přes PowerShell nebo přes ty další varianty. No a jako vývojářský nástroje, to, co my tady budeme používat během těch seminářů a to, co vlastně bych potřeboval, aby byste si nainstalovali na svoje notebooky nebo pokud si nechcete zaplevelovat a není vám ta platforma nějakou budoucností, když to jsem pochopil, vy to děláte profesionálně v podstatě a s tím problém máte, tak vlastně je potřeba mít Visual Studio. A je možný si nainstalovat vlastně Visual Studio Community Edition, který vlastně je zdarma a ve skutečnosti funkčně odpovídá Visual Studio Professional a jsou tam akorát licenční omezení na to, že by se to nemělo používat pro vývoj ve firmách nad $1 milion obratu a nad nějaký počet lidí, už nevím kolik. Na velký projekty prostě. A je, kromě toho je potřeba mít nainstalovaný Azure SDK, ale to se vám instaluje během instalace toho Visual Studia. Když začnete pracovat s Azurem, tak je potřeba pochopit několik takových základních pojmů, abyste se nestratili v tom, jak založit vlastně ten účet, subscription a co tam ve skutečnosti co je. A na to, abyste vůbec mohli začít jako nějak s Azurem fungovat, tak potřebujete, nechci teď říct na 100%, ale budete potřebovat Microsoft account. Jsou cesty, jak se obejít bez toho, ale to už znamená, že máte nějaký Office 365 nebo něco takového. Takže budete potřebovat Microsoft account. To znamená na nějaký adrese account.microsoft.com a pokud ještě nemáte, tak si založte Microsoft account. You will need Microsoft account, I don't know if you have one. You can go to account.microsoft.com and there you can create a new Microsoft account for your email. Okay, I already have one. You have one. That's great. No a v okamžiku, kdy máte Microsoft account, tak vlastně to je v podstatě jenom vaše identita. Jo? To je jako je Google account nebo cokoliv takového, tak je to prostě nějaká autentizační služba. A s tou vy vlastně půjdete na ten Azure portál a abyste vlastně mohli celý všechno jako v tom Azure provozovat, tak budete potřebovat takzvaný Azure account. Azure account je něco takový jakoby abstraktního, co ve skutečnosti představuje, dejme tomu, něco jako vlastnictví těch dalších věcí. Jo? A problém je v tom, že když bych šel od spoda, tak resource je ta samotná služba, kterou si platíte v Azure, třeba SQL server nebo diskový úložiště nebo něco, to je prostě jeden ten resource. Aby se vám to líp spravovalo, tak vy ty resource můžete dávat do skupin, resource group, a založit si třeba resource groupu, která prostě když máte 10 aplikací, tak si uděláte 10 resource group a prostě vždycky tu aplikační servisu a SQL a disk si dáte do jedné skupiny prostě k té
aby se vám to líp jako k tomu nastavovali práva a nějak se vám to v tom líp orientovalo. A nad tím vším je subscription. Subscription je v podstatě taková jakoby dvojkolejnost s tím accountem. A v podstatě je to tak, že vy můžete mít pod jedním accountem, pod jedním jakoby vlastnickým účtem několik subscription, libovolný v podstatě v uvozovkách, libovolný množství subscription. A ty subscription vám představují něco jako zúčtovací jednotku nebo možná jako smlouvu. Ale že to je jako jedna smlouva, pod kterou to máte. A ty subscription můžou být různýho typu. Takže například subscription typu pay as you go je neslučitelný s těma věcma typu MSDN a tak dále. Jo? To znamená, vždycky je to jakoby smlouva určitýho typu a pod tou smlouvou ta subscription na sobě vlastně nese ty atributy toho, jak se vám to bude účtovat. Jestli to bude z kreditky, za jaký jednotkový ceny, kdy vám vlastně to budou fakturovat a tak. A v praxi to pak vypadá buď tak, že máte jedna ku jedný account a na něm subscriptionu jednu a pod ní máte všechno. To je prostě takový ten klasický onboarding, kdy nepotřebujete jakoby nějak víc to členit. A nebo pokud jste třeba vývojářská firma, která spravuje vlastně aplikace pro víc zákazníků, nebo má prostě píše aplikace pro víc zákazníků, tak si uděláte třeba jeden account a pod tím accountem si pro každého zákazníka založíte samostatnou subscriptionu, aby vlastně se vám třeba tam oddělil ten billing a mohli jste vlastně snadno vidět, kolik za ty jednotlivý zákazníky platíte. Nebo kolik vlastně tam na tom je. Určitě tu si subscriptiony potřebujete oddělit v okamžiku, kdy potřebujete využít jiný typ služby. To znamená, třeba chcete mít ten 150-dolarový kredit z MSDN, tak to musí být samostatná subscriptiona a pak vedle toho musíte mít produkční subscriptionu, kde budete třeba platit tou kreditkou nebo budete platit přes nějaký ten enterprise agreement nebo open nebo něco takového. A ještě se tam vlastně do toho z boku motá, hází do toho vidle pojem directory, který spočívá v tom, že vlastně každá ta subscriptiona, aby vlastně jste v ní byli schopni přidělovat přístupový práva dalším uživatelům a tak, tak potřebuje mít asociovanou nějakou jakoby directory, což je jakoby něco jako v cloudová podoba Azure normálního Active Directory. Jo, to znamená, je to nějaký kontejner, v kterém jsou uložený uživatelé a skupiny a prostě správa přístupových práv. A vidle to do toho háže, protože vy vlastně jedno directory můžete použít pro libovolné množství subscription, takže to jde tak jako křížem přes to. A celý vlastně smysl je pak v tom, že vy vlastně máte prostě ve firmě svoje prostě uživatelé založený jednou, rozdělený na skupiny a tak, a přesto jim můžete dávat přístupy přes různý subscription. Dokonce se tam dají nastavit potom i jakoby různý guest asociace a trusty mezi directories, tak abyste mohli třeba přistupovat na služby svých partnerů nebo zákazníků, pokud vlastně někdo už má založený svoje directory a potřebujete šahat někam křížem. No a spending limit, o tom jsem mluvil, a pricing kalkulátor. Nejjednodušší bude, když vám teď úplně nějaký minimalistický základ ukážu, abyste si udělali první představu, jak jsou ty věci vlastně v Azure uspořádané. Já když půjdu na portál Azure.com, tak ono mě to na začátku přihlašuje. Já tím, že tam už mám prostě single sign-on nastavený, tak se mě to na nic neptá. Normálně by se vás to ptalo na přihlašovací údaje. A musím tady, když se přihlašujete, tak tím samým. Když jste s ním, když vám se zvolil, tak jste můžete rád, že chcete single
Je to možný. Vlastně v okamžiku, kdy se pak vytváří ta jednotlivá aplikace, tak ta buď může mít svoji vlastní autentizaci, třeba v databázi mít nějaký účty a tak, anebo může použít vlastně to Azure Active Directory jako externí autentizační provider úplně stejně, jako by se třeba autentizovala přes Google account nebo přes Facebook nebo přes Twitter nebo cokoliv dalšího. Jo, takže je možné to použít i jako single sign-on, aniž byste museli prostě zakládat další a další identity. Je to ale trochu specifický, protože se to hodí pro tato uspořádání se hodí pro aplikace, které vlastně jsou, dejme tomu, takový jako interní nebo pro vaši firmu, protože zase použít to Azure Active Directory pro jakoby nějaký web s anonymním přístupem nebo s nějakým obrovským množstvím takových těch volně příchozích uživatelů, to by jako se úplně nehodilo do toho Azure Active Directory zakládat tak velký bordel. No. Asi si to představte jako on-premisový Active Directory, byť to nemá a všechny ty služby a tam byste taky jako nezakládal všechno tohle. Jo. A já v tuhle tu chvíli jsem teda na tom správcovském portále. To jeho uživatelský rozhraní, kdo na to není zvyklý, nebo to taky poměrně takový svérázný, a spočívá v tom, že postupně zleva doprava se vám tam objevují takzvaný blady. Tady úplně vlevo je nějaká základní navigace, buď tady můžu dát all services, jakože mi to zobrazí všechny typy jako těch služeb, co Azure nabízí, anebo tady mám nějaký favorites vybraný už jako takovou základní navigaci. A pokud bych se podíval třeba na resource groupy, což teda, jak jsme si ukazovali před chvílí, tak je vlastně nějaká základní navigační struktura v těch vašich službách, tak jak si je založíte. Resource groupa už je něco, co si sami zakládáte jako kontejner a jako pojmenovanou jednotku pro několik služeb. Jo, takže já třeba teď tady mám zobrazený resource groupy, který mám pod svojí subscriptionou MSDN Robert Hacken. A když bych šel dovnitř do té resource groupy, třeba tady Cloud Development, tak ono tady ten monitor je extrémně malej, takže to není vidět. Vždycky tam asi bude v tuhle chvíli vidět jenom ten jeden poslední blade, ale ve skutečnosti to představte tak, že vlastně se vám tam postupně stekujou v té levé části a doprava to přibývá, tak jak to rozklikáváte a vždycky se to dá jakoby zase uřezávat zpátky. Je to takový zásobníkový režim toho uživatelského rozhraní a jak se s tím portálem pracuje. Jo, takže já jsem teď třeba v konkrétní resource groupě Cloud Development RG, už je taková spíš konvence, jak tam přidaná. A v ní je tady vidět, že tady mám založený tři služby. Cloud Development App typu App Servisa, což je teda jako v uvozovkách jako web hosting. A druhá, to samý web hosting. A pak tady mám App Service Plán. K tomu se ještě dostaneme, to už je struktura těch jednotlivých služeb a co ty jednotlivé služby znamenají. A v tuhle chvíli jsem vám chtěl jako přiblížit spíš tu základní jako ovládání tady toho, a když bych vlastně se vrátil na resource groupy, a můžu tady povolit všechny ty subscriptiony, které já mám teď tady na sobě naasociovaný. V tu chvíli se tady objeví spousta resource group aplikací, které my provozujeme. Můžu něco z toho rozkliknout, kde je něco zajímavého, Eden Red portál třeba. Jo, a tady je vidět, že tady je prostě webová aplikace, k tomu Application Insights jako Health Monitoring, k tomu Single Sign-On nějaký pomocný web, Application Insights jako Health Monitoring, k tomu Single Sign-On, je tady Storage Account, na kterým ukládají soubory, a je tady další web pro CMS-ko, pro redakční systém Ambroco, který to podporuje, a Health Monitoring k němu. A takhle jako celek, já jsem schopen tady třeba přes Access Control nastavovat přístupový práva pro členy týmu a říct, že prostě konkrétní lidi s jakou rolí můžou s tím pracovat, je tam dědičnost v těch právech a tak.
Je tady je možný si rozkliknout i resource costs, kde to v zásadě se snaží spočítat náklady na úroveň i té resource grupy, ale není to zdaleka tak přesný a dokonalý, jako to oddělení přes ty subscriptiony. Přes ty subscriptiony tam je to neodmyslitelně jasný, že prostě to, co je v jedné subscriptioně, tak vám jde na samostatné účtování a přesně víte, kolik to stálo. Tady v těch resource grupách on se to snaží jako rozpočítat, kolik z té subscriptiony připadá na jakou resource grupu, ale není to úplně přesný. A kromě tohle z toho portál Azure.com, tak existuje ještě account Azure.com, což někdy se označuje jako billing portál. A je to ve skutečnosti, zatímco ten portál Azure.com je pro tu technickou správu, kde vy nastavujete prostě opravdu ty služby a jak, kolik paměti tam chcete, kolik disku tam chcete a všechny tyhle ty věci, tak na tom account Azure.com nastavujete vlastně, třeba zakládáte novou subscriptionu a nastavujete ty věci typu billing a tak. Takže já teď se mi nechytl single sign-on, takže se tady sign-in přihlásím. Tak to, co se mi tady teď otevřelo, tak je takový jako úplně jiný uživatelský rozhraní vlastně toho billing portálu, toho account Azure.com, kde vlastně vy vidíte ty svoje jednotlivý subscription a můžete vlastně na nich nastavovat věci. Takže třeba tady já první, co tady mám, je nějaký pay as you go, kde bych mohl pokud to tady trochu běží, tak tady vidím, kolik je aktuální útrata za ten aktuální měsíc, mohl bych tady stahovat faktury, můžu tady nastavovat vlastně právě detaily té platební karty a podobné věci. Dají se tady nastavovat alerty, což zase je třeba v různých momentech té útraty nebo docházejícího kreditu, že vám to začne posílat e-maily dopředu, aby to nedošlo až k tomu bodu zlomu, kdy se vám to vypne a nezůstali jste někde bezprizorní. No, když je to jiný typ subscriptiony, tady když se přepnu na subscriptions, tak tady ty ostatní, co já tady mám, tak ty jsou, myslím, v režimu open všechny. Což je jeden z těch jakoby multilicenčních programů, kde se člověk dostane k nějakým slevám. Tak tady je zase vidět u toho, kolik tam zbývá toho kreditu nabitýho před nakoupenýho, z kterého se to čerpá. A zase si tam můžu nastavit alerty, tak jak když to bude docházet ten kredit, tak aby vlastně mi to poslalo nějaký e-maily a podobné věci. Dají se tady odsaď tahovat faktury. A je tady add subscription, teda založení nový subscriptiony. Were you successful? No, not at all. Pricing calculator, to je jedna. Vůbec pokud byste chtěli vlastně hledat v Azure, kolik co stojí, tak je možný vlastně buď do Google dát Azure pricing calculator a nevypadne na vás taková kalkulačka, kde si vlastně člověk může modelovat všechny ty služby. Je tady kompletní katalog služeb a teď prostě si tady můžu vybrat, že chci třeba upservisu. Ono to tady dole začne skládat jako ty jednotlivé služby. Na databázi se mě to ptá, v jakém regionu ji budu chtít, jestli
chci samostatně nebo jí mít v Elastic Poolu a tak dále, jaká je úroveň služby a vlastně si tady udělat takovou jako kalkulaci cenovou, kolik mě to bude stát v těch nominálních hodnotách. A tohle, mimo, kromě téhle kalkulačky, která ne vždycky je úplně přehledná, tak existuje vlastně pricing těch jednotlivých služeb. Jo? Takže pokud bych šel třeba na Azure App Service Pricing, tak vlastně potom tam vlastně jsou už vyloženě takhle popsané tabulky, kolik ta jednotlivá služba stojí a jak se účtuje. V zásadě v tom Azure se platí za několik věcí. Vy platíte obecně za výpočetní výkon, který vlastně záleží na tom, že si kupujete nějaké vlastně věci typu jádra procesoru s pamětí a ty potom jsou využívané třeba pro hostování těch vašich aplikací. A nebo vlastně si kupujete nějaké výkonové jednotky těch jednotlivých služeb. Takže například u SQLka dostaneme se k tomu, si kupujete takzvaný DTUčka, což jsou prostě nějaký virtuální database transaction unit, který oni benchmarkují prostě tím nějaký výkon a vy si kupujete počet tady těch z těch výkonových jednotek, který pak vlastně vám garantují jako rezervovaný výkon na tom SQL serveru a k tomu patří i nějaký jako úložiště, velikost té databáze a podobné věci. A na co se často zapomíná, protože málo kdo to ze začátku platí, tak je tam ještě jedna věc, vlastně v Azure se platí odchozí data. A ty částky nejsou nějak obrovský, ale vlastně je potřeba počítat s tím, že vlastně to, co vy uploadujete do Azure, libovolné množství dat, tak je zadarmo ten traffic, ale to, co se stahuje z Azure ven, ať už to je vaše webová aplikace a přistupují na ní zákazníci, nebo to je třeba zálohování do Azure a vy si stahujete pak ty výsledky těch záloh k sobě, když potřebujete něco restorovat, tak to je ten směr, který se platí. A dokonce se to platí tak, že se to účtuje na úroveň regionů. Takže pokud si v Azure nastavíte třeba georeplikaci, že chcete mít databázi, která se vám automaticky bude replikovat třeba z Evropy do Severní Ameriky, abyste tam měli zálohu, tak vlastně ten traffic mezi regionama je taky jakoby outbound traffic toho Azure a vlastně platíte přenos dat z Evropy do Ameriky. 5 GB máte na každý subscriptioně zadarmo a potom ty ceny jsou, a teď bych kecal, ale jsou to nějaké jakoby jednotky eura za 100 GB, prostě nějaký třeba 3 eura za 100 GB, nějaký takovýhle číslech se to pohybuje. Jo, takže není to jako něco, co by vás tam úplně drtilo, ale často se na to zapomíná při těch kalkulacích. První úplně nejzákladnější a první služba, kterou se budeme trochu zabývat, je vlastně něco, co se jmenuje Azure App Service. Zjednodušeně řečeno, to není nic jiného než trošku pokročilý pojetí web hostingu. Je to prostě služba, kde vy do nějakého slotu, který máte k dispozici, umisťujete svoji aplikaci, která běží na Internet Information Serveru, na Microsoft Internet Information Serveru. To znamená, může to být webová aplikace, může to být nějaký API, může to být backend k mobilu, může to být kde co, ale principiálně je tam zatím IIS, který to manažuje. A plus při troše fantazie se do toho dá zahrnout, že tímhle způsobem jste schopni nasazovat konzolové aplikace. Jo, že v podstatě v úvozovkách ten web, tu webovou část té aplikace necháte prázdnou a nasadíte tam jenom tu konzolovou část, protože ono to umožňuje vlastně nasadit takzvaný web joby, což jsou libovolné množství vlastně konzolových aplikací, které vy pak akorát tomu řeknete
jestli mají se zajistit, aby běžel ta konzolovka pořád, nebo jestli se má spouštět v nějakých časových intervalech, nebo prostě v jakém režimu se spouští a ten Azure se postará o to, aby ta konzolovka vlastně tam na pozadí někde běžela. A ty aplikační služby, App Services, vlastně je potřeba to uspořádání vnímat tak, že vy, když to platíte a kupujete si to, tak ve skutečnosti na rozdíl od běžného webhostingu si nekupujete tu jednu jednotlivou aplikaci, ten jeden webhosting, ale kupujete si v podstatě, když to řeknu laicky, ten virtuál pod tím. Vy sice na něj se víceméně nedostanete na žádný RDPčko, nebo prostě je to plně manažovaný virtuál Microsoftem, proto je to platform as a service, ale vy si to kupujete vlastně v jednotkách v těch virtuálech pod tím a na ten virtuál vy si můžete umístit de facto libovolný počet těch samotných aplikací, který to unese. Ty základní varianty, které tam jsou, je, že kromě free bezplatné varianty, která je výrazně omezená asi na 5 GB diskového prostoru, nějak jako je to sdílený virtuál se vším možným, nejde tam nastavit custom doména a nic podobného, je to prostě na nějaké jako pokusy, tak je tam varianta shared, ještě specifická, kde vy máte ten virtuál sdílený s dalšíma uživatelema, což je taky prostě v podstatě jenom na nějaký úplný základy. Ale potom vlastně ty základní varianty služby jsou basic, standard a premium. A je to matice, kříží se to vlastně s velikostí té virtuální instance. Takže basic, standard, premium jsou de facto jakoby úrovně té služby, jestli chcete tam mít, řekněme, dostupný některé věci, které třeba v Basicu nejdou. Myslím, že v Basicu třeba nejdou, nebo nešli, možná, že teď už to udělali SSL certifikáty a nešli v Basicu. Byl tam omezený počet těch domén nebo počet těch aplikací, které jsou na tom umístěné a bylo tam nějaké jako slabší zálohování. A prostě je to jiná úroveň té služby. A tak ještě křížem přesto volíte, jestli chcete vlastně jedničku, dvojku nebo trojku a vlastně velikost té instance. Jednička má jedno jádro, dvojka má dvě jádra a trojka má čtyři jádra. A úměrně k tomu se zvětšuje i ta paměť. To znamená, jednojádrová instance má 1,75 giga paměti, a pak je tam 3,5 a 7 giga. V tom premium režimu se tam dají prostě navolit ještě i větší instance 8-jádrový se 14 GB paměti, ale ty jsou už jako hodně omezený na specifické využití v takzvaném secure environmentu. A jak vidíte, nejsou to žádný extra silný stroje, ale musíte si uvědomit, že ten stroj v podstatě řeší jenom čistou aplikační logiku a že třeba SQL server a všechny tyhle další platformní služby běží mimo a že zároveň je to určený k tomu, aby vy vlastně jste dopředu, když děláte architekturu těch aplikací, tak to navrhovali jako v nějakém škálovatelném uspořádání, kdy budete schopni množit ty instance. Jo? Obecně prostě vývoj do cloudu je o tom, aby od počátku jste mysleli na to, že budete schopni vlastně paralelně tu aplikaci provozovat v mnoha instancích. Byť třeba si řeknete, že prvních 5 let to využijete minimálně, nebo že to je prostě požadavek, který nepotřebujete, ale je to jakoby takový mindset vývoje v tom cloudu, kdy potřebujete vlastně takovýmhle nějakým způsobem to designovat. Jo, protože to, co se tam potom děje, vlastně když vám přestává tenhle ten výkon stačit, tak je přesně to škálování do šířky, kdy vám to začne množit ty instance a ta vaše aplikace prostě začne být odbavovaná z mnoha strojů,
a vlastně ta infrastruktura toho cloudu je tam celá vlastně na to stavěná, aby tam byl předtím load balancer, který to automaticky rozhazuje a stará se o všechny tyhle ty věci kolem zátěže a tak a dokázal to všechno zaběhu řešit. Jak jsem říkal, ta upservice teda spočívá v tom, že to je ES-kovej host v podstatě na virtuálu, na který se nedostanete. Co vy tam máte k dispozici, když vy to zakládáte, tak vy jste schopný říct, jestli, jaký bude zhruba charakter toho použití, jestli to bude webová aplikace, nebo nějaký backend k mobilu, nebo jestli to bude apíčko čistý k něčemu, že to prostě nemá žádný uživatelský rozhraní a tak. Podle toho on vám to malinko předkonfiguruje právě různý ty health monitoringy a takovéhle věci. A je tam spousta věcí, které vy vlastně můžete jakoby využít. Některý z nich vám nabízejí i takový ty tradiční webhostingy, lokální provideri, jako jsou různý třeba pravidelně spouštěné úlohy a něco je relativně unikátní pro tyhle ty velký cloudový providery, co jinde nedostanete. A co třeba já za tu dobu praxe, když vlastně to porovnávám s tím, jak jsme fungovali předtím, a ať už to byly vlastně to, že jsme měli webhostingy, nebo jsme měli pronajatý virtuály manažovaný, nebo jsme měli i vlastní žiletky v datovém centru, tak žádný z těch variant jsme nebyli schopní se dostat na takovou úroveň, kterou nám dává Azure ve dvou parametrech. Jedna věc, která tam je, je vlastně jakoby spolehlivost a dostupnost toho, že prostě se tam někdo velký stará o to, aby to pořád běželo. A druhý parametr, který není tak zjevný, ale který pro mě třeba je extrémně příjemný, jsou možnosti diagnostiky. Přestože třeba to byl náš vlastní server, žiletka, pod kterou jsme měli prostě 100% práva administrátorské a mohli jsme si tam dávat, co chtěli, tak pro nás bylo relativně, nevím, jestli jste to někdy třeba v praxi zkoušeli, nastavit remote debugging a z vývojářského stroje se připojit k produkční mašině nebo k nějaký vzdálený mašině, k vzdálenému ESku a debugger breakpoint si zastavit uprostřed kódu na vzdáleném stroji, což je jako poměrně peklo rozchodit. A v tom Azure je to jedna z věcí, kterou tam dostáváte na jedno kliknutí a funguje. A je tam spousta dalších a dalších jako diagnostických nástrojů, který vám pomůžou vlastně ten stroj a tu aplikaci vlastně ovládat a řešit jakýkoliv problémy s tím máte, ať už jsou to výkonový nebo funkční. A ty věci, které jako stojí za zmínku, webjoby, jak jsem říkal, je teda možnost vlastně, kromě té webové aplikace nebo toho, co vám běží nad tím ESkem, tam ještě umístit libovolné množství konzolových aplikací, které vlastně dělají většinou nějaké takové ty pomocné backgroundové úlohy. Ať už třeba z nějaké fronty vybírají práci a nějak ji odbavujou, třeba odesílají maily, nebo přepočítávají třeba nějaké obrázky, velikosti obrázku nebo něco takového. Nebo dělají třeba nějaké pravidelné importy, že jo? Každou noc se třeba chcete synchronizovat s nějakým backendovým systémem někde uvnitř, účetním systémem, něčím takovým. To se typicky řeší jako webjoby. A co tam je poměrně zajímavé, že kromě toho samotného Azure portálu, vy ke každé té aplikaci dostáváte ještě úplně speciální jakoby ten diagnosticko-management portál. Já to ukážu, protože to je věc, která stojí za vidění. Pokud já si vymyslím nějakou aplikaci, která běží v Azure, třeba www.edenred.cz, když už jsem na to narazil. Ona, ta sama aplikace, vlastně tohle to už je custom doména. V případě, kdy to zakládáme jako app servisu v Azure, tak to většinou dostává, nebo vždycky to dostává název té služby, tak jak si ji pojmenuju v Azure. EdenRed portál, zřejmě tady by to bylo Azure Websites, teď myslím net.
Jo, což je prostě automaticky vygenerovaný takový ten jako nativní identifikátor. A tady do něj, když vy vměstnáte SCM, což si nemusíte pamatovat, já vám ukážu, jak se na to proklikat, tak se dostanete na specifický management portál, který mu se říká KUDU, jenom ty app servisy, jenom toho web hostingu se spoustou možností, co tady s tím dělat. Já když bych šel přes ten portál jako takovej, bych vám to ukázal přes ten portál Azure.com. No, tak já když půjdu třeba na App Services a ukazoval bych to na tom EdenRed portálu, tak ta App Service se jmenuje EdenRed portál. Tohle zkusím zabalit, ať tady využijem trochu víc místa. No, tak kromě toho, že tady vidím, jestli tam je nějaký počet 500, jaký je tam trafik na tom, v obou směrech a podobný nějaký základní diagnostický hned údaje, počty requestů, tohle je, myslím, po nějakých minutových intervalech, průměrný response time a tak, tak tady je spousta možností, co s tím dělat. A jak si postavit a nadeployovat vlastní web aplikaci do Azure si necháme na příště, protože na to potřebuji, abyste si založili ty vlastně Azure accounty. Pokud by se komukoli z vás nedařilo to založit, were you successful in creating the Azure account or not? If you can try it again tomorrow or and if you won't be successful, please let me know via email or Skype or whatever. I need for the next lesson, we will want to deploy an application to Azure and work with the account. So I definitely need you all to successfully create an Azure account for next week. If the promo code is not working, I will try to get a new one for you. And if it's not suitable or whatever, you can try the azure.com/free and use the free account. It's nearly the same. It doesn't make any difference. Kromě teda toho deploymentu, který si ukážeme příště a vyhrneme si do Azure nějakou jednoduchou aplikaci, tak jsou tady věci, třeba application settings, kde vlastně vy jste schopný z toho portálu přebíjet nastavení, které jsou ve web konfigu, v app konfigu těch aplikací, takže například různý produkční connection stringy a hesla a všechny tyhle ty věci, které vy nechcete, aby třeba znali vývojáři, tak vlastně můžete těm vývojářům dát jenom práva nasazovat tu aplikaci, ale zasahovat a číst tady tohle nastavení nemusí mít možnost. A tady můžete mít, třeba tady jsou vidět nějaký connection stringy, teda oni tady nejsou vidět, ale jsou tam zadaný connection stringy a podobné věci. Dají se tady nastavovat zálohy, automatický zálohování, který prostě jenom tady na kliknutí nasměrujete do nějakého úložiště a budou se vám tvořit automaticky zálohy té webové části, teda samostatně se když tak musí nastavit zálohování databáze. A domény, SSL certifikáty se tady nastavujou, dá se tady nastavit třeba tady tohle z toho škálování, zase jedna z relativně unikátních věcí, které dostanete jenom od těch cloud providerů, tady třeba se přepínají ty jednotlivé úrovně, jak jsem říkal, vždycky je to premium 1, 2, 3, standard 1, 2, 3, jo, liší se to tím, jestli je tam 1, 2 nebo 4 jádra velikostí paměti a tady vidět, jakoby, v čem spočívá to, že to je premium, v čem spočívá to, že to je standard, jo, třeba kolik tam máte diskového úložiště a na tom samotném stroji k dispozici a podobné věci. A basic,
a nějaké omezení k tomu a tady jsou ty nejslabší varianty free a shared. Jo, ještě do budoucna tady chystají nějaký premium V2 a nějaké další možnosti budou, ale v tuhle chvíli to vypadá takhle. Ale to, co jsem vám hlavně chtěl ukázat, to, co je relativně unikátní vlastně pro ty cloud providery, ať už je to Azure nebo Amazon nebo Google nebo kdokoliv, tak je to vlastně to automatické škálování. Tady vlastně vy můžete definovat pravidla. A asi teď nejsem jist, tady zrovna téhle aplikaci nastavený není. Tady je, že to běží, a jestli to dobře vidím, ne, je tady nějaký škálování nastavený. Jedna. Já to ukážu na jedný, kde to je nastavený poměrně, myslím, přehledněji. A tady máme aplikaci. Jo, já jsem teď přihlášený asi do jiný zase identity. Jsem to tady vždycky smotá dohromady. To je nevýhoda, když používáte víc těch účtů přihlašovacích a ještě mezi nimi mám nastavený různý trusty, ale ne přes všechny subscriptiony, takže je to takový divoký. A oni ještě teď to potvory změnili. A to je. Ale tady je takovýhle vyhledávání, kde se můžete relativně rychle probojovat. A my chceme Bontia, což je zrovna služba na online sazbu fotoknih a oni tam na pozadí poměrně velký zátěžový špičky mají, protože třeba před Vánocem oni tam přichází spousta uživatelů a tak dále. Takže tady je třeba nastavený, a teď já jsem nechtěl Bontia Ultralight, ale Bontia. Jobs. Nějaké služby na pozadí, které přepočítávají právě ty obrázky. Jo, a tady je vidět, že tady je nastavený automatický škálování od 1 do 10 instancí podle toho, jak je zátěž. A když to trošku ještě zvětším, tak tady je vlastně nastavení, že pokud vlastně zátěž na procesoru se zvýší nad 65% po dobu delší než 10 minut, takže se má automaticky nastartovat další instance a 5 minut, minimálně 5 minut, jakoby neřešit to, že by se měla vypnout. Jo? To je takový to, aby vám to nelítalo po pár vteřinách nebo pár minutách nahoru dolů. Jo? A zase obrácený pravidlo je tady, tohle je to druhý, který říká, že pokud vlastně průměrný zátěž na těch procesorech, na těch instancích běžících klesne pod 50%, na víc než 10 minut, takže se má zase jedna z těch instancí vypnout. Jo. A díky tomuhle z tomu nastavení třeba tahle ta aplikace je schopná snášet sezónní výkonové špičky před Vánocema, kdy třeba když večer lidi začnou sázet knížky, co chtějí lidem dát pod stromeček, tak tam se nastartuje 8 strojů a prostě během pár minut. A prostě když ta zátěž pomine v noci, se to zase všechno povypíná na jeden stroj. A to, kdybyste měli kdekoliv vlastně nějakým vlastníma prostředkama, hardwarem někde udržovat prostě všech těch 8 strojů a všechno platit, tak se nedoplatíte, zatímco třeba oni tady v průměru třeba za tu sezonu, za tu špičku před Vánocema platili asi 1,5 instance, jo. Přestože vlastně
byla předvánoční špička, kde jim jakoby vždycky odpoledne a večer to naskákalo třeba až na 6 až 8 instancí, tak stejně prostě průměr za celý prosinec je, že platili asi 1,5 násobek nebo 1,8 násobek jako ceny výkonu jedné instance. Jo. No a to, od čeho jsem utekl, je, jak vlastně vypadá to kudu, jak se na něj proklikat tady odsaď. A tady vlastně v té nabídce všech těch možností, co tady je, a v klidu si to projděte, a nebo příště samozřejmě těm upservice sám se budeme věnovat víc, tak je tady Advanced Tools, kde teda kromě toho, že tady je konzole, kde vy vlastně se v tu chvíli vlastně de facto dostanete na konzoli toho virtuálu a můžete tam s nějakýma omezenýma právama dělat, tak ve skutečnosti je to všechno jakoby zpropagovaný tady. Když kliknete na Advanced Tools a Go, tak si všimněte, že to ve skutečnosti udělalo, že ta služba se jmenuje Bounty a Jobs SCM, to je to, co jsem říkal, že se tam do toho dostává Azure Websites Net a dostávám se na ten jakoby diagnosticko-management portál, který se tak tváří jako všelijak, že ve skutečnosti ovládá buď celý ten virtuál, nebo tu jednu samotnou aplikaci. On ve skutečnosti pracuje nad takovým jakoby subvirtuálem té jedné aplikace. Takže když se třeba podívám na Process Explorer, tak tady vidím jenom jakoby sandbox té jedné aplikace. Nevidím tady ostatní procesy běžící na tom stroji. Tady třeba je vidět, že tady běží jenom jedno to IIS-ko, jeden ten worker proces, který zabírá 175 mega paměti. Opravdě řečeno, se mi to trochu nezdá. Teď to vypadá, že spíš tady tohle ta aplikace teď vypadá, že je úplně vypnutá. To je ve skutečnosti to, co tady běží, to s SCM, jenom když jakoby přejdu k nějakým detailům, tak ten samotný kudu portál, tady tohle to management, vlastně to SCM-ko, má samo o sobě taky svůj, jakoby svoje malý IIS-ko, který to manažuje. Jo. Takže to je jedna z největších možná i záludností toho tý upservice, že přesto vy, že vy nasadíte třeba nějakou úplně mikrosajtu, která má jenom statický obsah, tak ona vždycky vedle sebe má ještě tady tenhle ten management portálek, tohle z toho kudu, který typicky zabírá v paměti dalších 80 až 200 megabajtů paměti. Takže jakoby ta představa, že na třeba ten stroj typu S1 s jedním jádrem a 1,75 GB paměti nacpete nějaký obrovský množství statických mikrosajt, není úplně tak jako snadná, protože s každou tou mikrosajtou se vám tam nainstaluje tohle z toho kudu, který zabírá minimálně kolem prostě 100 MB paměti a obecně prostě tyhle ty stroje trpí dost často nedostatkem paměti. A pro repliky teď myslíte, vlastně když je tam nastavený to škálování do šířky, nebo... Ne, škálování do šířky v tom... Jo, vlastně jo. Jestli má každá svojí. Každá svojí, je to tak. No. Takže to znamená, že více méně na nějaký rozumný microservice architecture, to nemá smysl. Protože každá microservice se měla tohle z Je to tak. Je to tak, že je potřeba počítat prostě pro každou jednotlivou instanci, že tam vzniká zhruba nějakých minimálně 80 MB až 150 MB takového nějakého management přílepku, kterého se člověk jen tak nezbaví. Ono to samozřejmě, když začne ta paměť docházet, tak to swapuje na disk. Ale pak to jako swapuje kde co a jako jsou s tím výkonové problémy. Je potřeba, když chcete jít do úplně jako vyloženě microservices architektury na dřeň, tak potom jít třeba do služby Azure Functions, kde ty functions jsou ještě jakoby
jiný typ platformy, že tam si nekupujete jako ten slot, do kterého deployujete takhle jako nějakou ESkou aplikaci, ale tam deployujete přímo jenom jakoby workload v uvozovkách, ať už je to prostě nějaká mikrokonzolovka nebo něco, ale tam jakoby se to účtuje jinak a je to mnohem výhodnější pro tenhle typ použití. Jo, ale ukážu vám třeba příště, máme aplikaci nebo systém, která je postavená na těch jako microservices architektuře a je použitý na to tyhle ty app servisy, ale není to na to, abyste jich měli jako stovky drobných. No. Je to prostě na nějaký jednotky až desítky a je potřeba to mít trochu jako rozmyšlený. Jo. Rozhodně nepočítat s tím, že prostě tam nahrnu spoustu statických nebo mikro věcí, které jako nic nestojí. No. Jo. Další věc, která tam je, a to teď už nám dneska vypršel čas, dostanu se k tomu příště, a jsou věci typu, jestli to má být always on, ta instance, nebo ne, protože tam zase, pokud třeba 20 minut na tu instanci nepřicházejí žádný requesty, tak on ji umí uspat, tak jako ISko, že umí schazovat vlastně aplikační půly, když 20 minut s nima nikdo nic nedělá. A pak to teda samozřejmě v paměti nic nezabírá, ale zase, když pak přijde request, tak celý se to musí naloudovat a odstartovat a je to nový start jako aplikace. No. No. Jako obecně v tom prostředí Azure se dost, oproti on-premisovým strojům, se jako dost musí člověk mentálně přepnout v tom, jaký výkon má k dispozici. Má k dispozici obrovský výkon, ale ta granularita musí být postavená jinak, že to je prostě v malých zátěžových jednotkách a do šířky a nemá moc k dispozici to, že by si řekl, jo, teď udělám servisu, která bude mít k dispozici prostě 64 giga paměti a tam prostě to urvu na paměti a ta bude obsluhovat všechno možné. No. No. A když bych měl předbíhat, tak nejdražší věc, kterou obecně v cloudu platíte a Microsoft toho není výjimkou, tak jsou relační databáze. No, SQL Server je vlastně to nejdražší možný jako datový úložiště a služba, která obecně v těch cloudech je a je potřeba hodně opatrně s tím zacházet. Prostě ten výkon, který vy na normálním stroji, který máte kopnutý někde pod stolem, dostanete, tak v tom Azure může stát i prostě spoustu tisíc dolarů měsíčně, no, když ho opravdu chcete a potřebujete. Tak jo, a pro dnešek teda děkuju za pozornost. A do příště prosím si zařiďte, každý zaktivujte nějakou Azure subscription. Pokud by se vám nedařilo, tak se určitě ozvěte, protože příště to budeme potřebovat. Já vám dám klidně na sebe takhle vizitku, abyste měli nějaký kontakt. So if you won't be able to activate the subscription, please let me know and I will help you via Skype or whatever. A příště bychom vlastně se podívali na vytvoření si apky na app servise a použili bychom SQL a prostě udělali jsme nějakou mini webku, která by pracovala se SQLem a nadeployovali bychom ji do Azure a zkusili bychom třeba i deployment přes GitHub, kde ono si to umíš prostě s každým commitem zdrojáku do GitHubu šahnout pro čerství zdrojáky a podobné věci.